Dobrý ráno, Víli. Jsem tady zás. Agia Irines. Jsem tady zás. Agia Irines. Krásné, voňavé ráno. Blízko k nososu. Tak, kusí holky. Janko a Michalko. Tak, kusí a holky. Jihanko a Michalko, tady to všechno začalo před 20 lety. Si pamatuju, jak jsem potom, když si s Míšou někdy u Mladý Boleslavy četl tibetskou knihu mrtvých, jo, jak fakt strašný putování, inkarnace a 100 tisíce let a já nevím co, takže tady to máme takovým malým. Před 20 lety tady jsem se probudil s kamarádem, když jsme přijeli obytným vozem přes Alpy, jo. 7. ledna jsme vyjeli, dneska je 4. února. Před 20 lety 7. ledna jsme jeli přes průsmyky alpský obytným vozem, kempingem. A přijeli jsme s Férou z Athén potom, přes Itálii jsme do Brandisi, potom z Athén a sem do Heraklionu a potom jsme tady jeli směrem na Knossos a našli jsme v noci tohleto krásné místo a Agia Irines. A tady jsme se taky probudili v tomhletom krásném pískavém okolí, jo, kde je pramen svatý takový. A tady začala taková ta láska moje k té krétě, jo, a k tomu žití podle starých mínojských pravidel, jo. A vyvrcholilo to potom, že jsem našel tu svoji kněžku země a slunce a měsíce Míšu, jo. Nádhera, a dneska se mi o ní zdálo ráno a zdálo se mi taky o té tsunami, o té vlně velké, která se tady převalila. Ale přijeli tam všechny ty tři moje jezera v tom snu spojený. Hamerský jezero, Budamský jezero a tady to Mínojský moře, jezero krétský. Jo. Všecko dohromady tam je bájná Atlantida. A přežili jsme to krásně ve skupině plavců, jo, a kajakářů. A potom ještě přišla Míša a vrátila se, jo. Nádhera, děkuji ti, matko, za takový krásný probuzení. Ahoj, kuci holky, ahoj. Thank you.
těmi 20 lety jsem vystoupil tady na takovou náhodný plošinu na tom údolí svaté Ireny nebo Agia Irny. Kde jsem poprvé prováděl ten rituál Velké matky na Krétě, před 20 lety. Ho, ale začal jsem to úplně náhodou. To je moře, Heraklion. A tohle to se táhne takhle, to musí být na druhé straně Horolezka. Jo. Nebo že by to byla ta Ida. Může to být i ta Ida, že jo? Nádhera. A tam na druhé straně samozřejmě, kde vychází slunce, je můj atlantský balkón na jižním pobřeží. A hory vpravo od toho jsou hory Dikty, taky moje osudové hory.